There we go. Because I couldn't dance. You didn't even want me around. And now I'm back to let you know I can really shake them down. Imagine how I'm feeling.
může začít slavnostní šerpování maturantů Ekogymnázia 2013. Jako první přichází Přemek Danda. Ah!
maturantů. A já se připojuji a přeji vám hodně štěstí a úspěchů u maturity v roce 2013. Dobře se na to připravte a na jaře ukažte, co jste se za ty 4 roky naučili. Hodně štěstí, maturanti, a zdraví. Během slavnostního příbytku bych rád na pódium pozval studenty, ale ještě před nimi, když to tak vidím, pana ředitele a paní třídní učitelku, to znamená pana Zbyňka Lukavce a... Pane řediteli, je to vaše. Dobrý večer je pro mě bojování stereotypů. Poprvé jsme v Kolíně, ples pro mě začal z prostředka, a proč si projev ředitele nebo začít od konce? Takže milé maturantky, vážení rodiče, dámy a pánové, přeji vám krásný a ničím nerušený večer. Úplně na závěr bych chtěl poděkovat všem organizátorům plesu, protože kdo nikdo nic neorganizoval, tak neví, co to dá práce. A to, co tady dneska vidíme, tak si myslím, že je velký kus práce, za který maturanti zaslouží velký potlesk. No a když už jsem ten svůj projekt fakticky zkoušel, tak si dovolím jenom pár poznámek. Tak, první poznámka. Myslím, že dohlídnu na pana profesora Pinkase, pokud by tam byly nějaké špatné známky z dějepisu, protože váš vřelý vztah k historii, který jste tady dneska projevili, a nemyslím tím jenom ta 60. léta, tak to je pecka. Za prvé. A jedna věc mě fascinuje, a to musím říct, ta už mě fascinuje 20 let. 20 let, protože naší škole je v tomto roce 20 let, kdy pozoruji, a jsem opravdu strašně rád, že jsem při tom, jak se nám ti 15-letí pubertáci mění na dámy a pány, které tady dneska můžeme vědět, na téměř dospělé lidi, kterým už opravdu chybí jenom ta maturita, aby mohli vykročit do života. Ještě jednou děkuji za pozvání, moc se nám tady líbí a jestli si ten večer užijte. Třídní učitelka maturantů, paní Aneta Valínová, dobrý večer. Moji maturanti, když jsem vás touto větou oslovila v září, tak jste mě prosili, ať vám tak ještě neříkám, že ta maturita je ještě sakra daleko. Tak v tuhle chvíli už se nedá nic dělat. Přece jenom máte maturitní ples, máte na sobě šerpy a je jasné, že ta maturita přijde. Je tedy potřeba se teď zaměřit na tu nejbližší budoucnost, která nás čeká. Ale hlavně pro mě jste jiní. Pro mě jste moje první třída a budu si vás vždycky všechny pamatovat. Přemka Dandu, který dokáže rozesmát celou třídu. Matouše Danzera, jeho lásku k divadlu a Španělsku. Veroniku Drahoslavovou. Moc milou dívku, která umí výborně pet, například Janu Holečkovou. Silnou osobnost této třídy, bez které by se tenhle teples vůbec nekonal. Báru Chmelovou pro její neustále rozesmátou povahu. Filipa Matouška, kterému nedělá problém dělat si legraci sám ze sebe. Báru Mocovou, trochu střelenou, ale taky moc milou, sympatickou, usměvavou, veselou. Jaru Nováka, tak, velmi inteligentního, přemýšlivého kluka s láskou v přírodě. Bohouše Procházku, který ve volném čase opravuje auta. Vaška Kruchu, který píše velmi pěkné slohy. Karla Strnada, výborného kytaristu.
tomu Maxima Zajkina, který to u nás jako cizinec neměl lehké, ale i tak se mu podařilo zvládnout, nebo přijde výborně zapadl. Celý ten polověk se bude opakovat. Ale pro mě ti první budou opravdu jenom tihle. Moji maturanti, budete mi chybět. Přední profesorka Anka Balvínová, velký potlesk a velký dík za váš proslov. Tohle vám nás hodně děkujeme. A samozřejmě maturanti pro vás mají připravený i dar, takže vás poprosím, abyste přišla opět sem pod pódium. Protože nás paní profesorka učila 3 roky od roku 2010, tak jsme si pro ní připravili 3 dary za každý rok, co s náma musela vytrpět. Takže já poprosím o první dar, protože paní profesorka je vášnivá cyklistka. Tak se vám koupili. My víme, že máte ráda taky kulturu a divadlo, tak jsme vám vlastně připravili takový nepojímivý požitek. Paní učitelka, která neustále vozí studenty do divadla, dostala lístky do divadla, takže paní učitelka velmi děkuje. Výborně, krásný dárek. Jestli vás můžu poprosit, já vám dám mikrofon a vy řeknete, co jsme vám dali, jo? My si chcem pochlubit. Dostali jsme dárkový poukaz a teď kam to je? Pivnice Dačický Kutná Hora. Já jsem teda hlavně hrozně rád. Já než jsem šel na střední školu, tak jsem se strašně dlouho rozmýšlel vlastně kam půjdu. Měl jsem víc možností a jako se mi hrozně zajímalo. A ve finále jsem vlastně hrozně rád, že jsem sem šel, protože já mám plno kamarádů na ostatních gymplech nebo na jiných školách. Ale tím, že nás vlastně strašně málo, jak jsme soukromá škola, nás tam maličko, tak ten přístup pedagogů je extrémně rodinný. A musím říct, že jsem s těmi 2 rokama absolutně spokojený, že to bylo strašně příjemné a bylo to jako chodit domů, chodit do školy. No a nejenom, že jsme si našli, dalo by se říct, naší druhou rodinu, na kterou budeme ještě dlouho vzpomínat, protože víceméně i většina z nás by chtěla jít na vysoké školy do Prahy, ale taky jsme zde zažili naprosto neuvěřitelné věci a myslím, že třeba Přemo, ty už nikdy nebudeš moc říct, že jsi se stal Miss Eko, protože jsme v roce 2010 hlasovali o nejkrásnější dívce v ekogymnáziu Poděbrady. O rok později, co se konala Miss Eko, se pořádala i Eko Dance. A kdo jiný než tuto soutěž vyhrál? Zase Přemek a Svíďo, nebo La Luna a Michael, jak se jmenovali tenkrát. Takže můžu opravdu říct jenom za mě i za vás, že jsme zde zažili věci, prostě jsou neuvěřitelné, které už asi budou neopakovatelné a se mnou třeba půjdou ještě na dlouhou dobu a budu si vždycky pamatovat. Vás asi vždycky budu pamatovat. Budu si pamatovat Zdeňko, budu si pamatovat Báru, kterou mám hrozně ráda už od začátku, když přišla do školy, Karla, neuvěřitelného muzikanta a nebudu to tady znovu všechno jmenovat, jste všichni perfektní a dlouho na vás budu vzpomínat. Takže já bych poprosil hrozně velký a dlouhý potlesk pro Eko. Já vyzvu nejdřív učitele. Dámy a pánové, přivítejte potleskem inženýra Zbyňka Lukavce. Good.
Moskvařce! Paráda. Já bych ještě jenom chtěla říct, že pan ředitel nás učí na marketing a management, takže se nás jako vzdělává do budoucnosti, že ano? Chcete k tomu něco říct k marketingu? No, k marketingu docela asi ne, ale spíš bych nějakou inovaci do školství, jo? Já bych chtěl, když se teďka dělají ty nový maturity a takový všelijaký věci, tak bych chtěl navrhnout, že třeba ve čtvrtém ročníku by nemusela být dvě pololetí. Jo, že by to bylo rozdělené takzvaně na trimestr. To znamená, od začátku školního roku ke stužkovacímu večírku, od stužkovacího večírku k maturitnímu plesu a ten třetí trimestr, ten už by ani nemusel být. Děkujeme, pan Zbyněk Lukavec. A já myslím, že je... Představím vám druhého učitele, kterým je magistr Vladislav Pinkas, vyučující dějepis. Potlesky pro něj. Dámy a pánové, Vladislav Pinkas! A pokračujeme dál. Třetím učitelem čtvrtého ročníku je paní doktorka Dagmar Lukavcová. Ta učí čtvrťáky společenskovědní základ. A máme tu další Dagmar, tentokrát magistra Dagmar Třeštíková. Ruský jazyk a estetická výchova. Potlesk pro ní. A němčina. Třeštíková. Jako pátá v pořadí přichází paní magistra Bohdana Klírová. Třídu učí biologii, chemii a environmentalistice. Inženýr Petr Danko. Výborně, děkuji. A Petr Danko učí konverzaci v anglickém jazyce. Potlesk pro něj. Ne, že bych předváděl skvělý zpěv, to v žádném případě. Ale já bych se zmínil o jedné věci, která se mi strašně líbila. A to je tombola zdejší. Za to bych chtěl maturanty pochválit. Protože já jsem se jich původně ptal, kolik mají cen a jaké, oni samozřejmě říkali, že hodnotné.
A potom ten poměr byl, že mají 1000 cen a 2000 lístků. Tak já jako vůl, pardon, že používám toto slovo, jsem si koupil, snadno jsem si vypočet jednak dvěma, že jo, že bych teda každý vyhrával. Věc dopadla tak, že jsem nakonec nevyhrál vůbec nic ze 40 lístků, takže já bych je pochválil za skvělý marketingový tah a doporučil bych panu ředitelovi, že jak už pravil Goethe ve Faustovi, že šedá můj přítel je všechna teorie, jen žitý zlatý strom se zelená. Takže oni dokázali to, že teda ten marketing a management pochopili tady naprosto přesně. Zanechme planého teoretizování a obraťme se k praxi. A vám děkuji ještě jednou. Přeji hodně úspěchů. Petr Danko. A zahodili jsme na tu nejdůležitější. Tu sice v seznamu nemám, ale dostane další bitku. Třídní učitelka, magistra Anita Malmírová. Učí český jazyk. A pro ní prosím největší potlesk. Za malou chvilku mě opět na módu vystřídá kapela Blackbird. A dámy a pánové, nechoďte domů, protože o půlnoci vypukne obrovská show v podání maturantů jako gymnázia. A věřte mi, přísahám tady před váma, že se budete smát a bude se na co těšit. You're gone.
moc. Doufám, že jste se dobře bavili, stejně jako já předechám místo kapele Blackbird. Užijte si a doufám.